Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karolína Mrozková. Karolína Mrozková řadu let pracovala jako modelka. A pracuje ještě jako modelka? Občas, ano. Občas. Mm-hmm. A tak ono dneska už to jako... Není to zase tak... Teda je pravda na té vaší úrovni, to je výjimečný, protože vy jste to dělala opravdu na prvotřídní úrovni, že jo? No. Doufám. No ne, no to bez pochyby. Aha. No tak to můžete říct. Ne, samozřejmě na té... Prvotřídní. No, na prvotřídní úrovni, ale dneska to pozdravím, dneska každá holka se vyfotí mobilem a je modelka, že jo? Co? No. No, ale sledujete to, jak se fotí? Tak samozřejmě, že to sleduju. No. Já to sleduju. Já jsem začala vlastně v době, kdy ještě Instagram vůbec nebyl a pak nás to jako, pak to nás narazilo, no. Pak to narazilo. Jako vlak. Ale vy jste to dělala pro takový přední, tak to řekněte, pochvalte se tady. Tak se budeme chválit. No, tak tady já je to jsem, fajn. Jo, tak, no, tak jako já jsem vlastně začínala hodně přehlídky. Chodila jsem pro třeba Chanel, Dolce Gabbana, Armani. No, to je palba, že? Palba. No, ale to jste dělala jak dlouho? 4 roky naplno, postřední. Postřední a pak jste začala studovat ve Spojených státech, že jo? Pak jsem začala studovat, vystudovala jsem vlastně i během toho modelingu. Já jsem pořád... Během toho modelingu. To já bych nemohl. Buď fotit nebo studovat, no. A já jsem tak váhal, že jsem pak nedělal ani jedno. No, tak já jsem to zvládla nějakým způsobem. Zvládla? No a studovala jste během modelingu, ale zajímavé je, že vy jste studovala vlastně ekonomickou školu. No, finance marketing. Finance marketing. Na New Yorkské univerzitě, na té biznesové škole. Na biznesové škole. No. To jste vystudovala. Studovala za... A dneska se věnujete i teda modelingu tak jako občas, ale hlavně... Teď jsem vlastně už 5 let ve financích, a dělám pro venture kapitálový fond. A dělala jsem vlastně 5 let v Americe pro jeden mezinárodní fond a teď 3 měsíce zpátky jsem nastoupila tady. Do místního kreda. Do místního kreda? To je takový ty rizikový kapitál a tohleto? Rizikový kapitál, no. My vlastně investujeme do startupů, takže společností, které technologických. Takže třeba ty, co začaly nebo začínají třeba do těch 2-3 let jejich růstu. Občas jsme investovali třeba do 11 let starých firm, ale stejně... Třeba... Ale tady je na to docela potenciál, podle mě, nebo že si myslím, že tady v té části Evropy jsou lidi schopní, nebo v té oblasti informačních technologií jsou docela dobrý, ne? Určitě, jo, no. Že trošku je to podceněný tím... úplně západním světem, ale myslím si, že ta perspektiva tady docela je, ne? Jo, je tady hodně, jako my tady máme spoustu takových těch jako jednorožců, což jsou vlastně firmy, které jsou oceněné na více jak miliardu dolarů. My máme v portfoliu taky pár, takže je tady potenciál. No a ten modeling ještě si tak občas jako vystřelíte z kopítka? Jo. Mm-hmm. A co třeba? Tak focení už jenom. Jakože nechodíte. Nechodím, přehlídky už ne. Tak různý časopisy. Já teda, než to říkáte, já pozoruju, jak se fotí. Já to teda pozoruju tak jenom na plážích, nebo tak, jak se ty ženský fotí, jo? Mm-hmm. Zaprvé, oni se furt stoupají na špičky, všimla jste si toho? Když si dělají ty selfiečka. Ne, oni většinou fotí ty partneři. To je vrchol ponížení ještě. Že ten chlap musí fotit vlastní ženu, aby ona se mohla nabízet někde na fotografii. Všimla jsi si to? To je pravda. A ona se, on jí vyfotí chuda. Instagramový. A ona se jde podívat, tak to udělá. Říká mu žena a znova zase dělá. A on zase fotí, jak vosel. A často si stoupají na špičky a dělají takový to. Já jsem to zažil na dovolený. No? To bylo tak ponižující pro toho chlapa.
No. Protože tam byla večeře, že jo, ten hotel, ten resort měl takovou krásnou restauraci s bazénem uprostřed. No. A tam ten chlap s tou slečnou prostě chodil asi hodinu kolem toho bazénu a ona byla furt nespokojená. No nespokojená. A pak mu ještě ukazuje pozadí, jaký chce. Pojď tamhle. To bylo šílený. No. To bylo šílený. Ale tak jsem si říkal, tak vy jste takový profesionál, jestli to sledujete, tohleto. A ty ženy se nabízejí vlastně, že jo? Na tom, myslím na tom selfie. No. Oni dělají takový pózy a... Dělají. Ona se usmívá, ale opravdu falešně jak pětka. Mm-hmm. A protože nejdřív tam jebe toho chlapa, pak takhle a zase... na hovno celý. Špatně jsi to udělal. No. Celkem se to popsalo jako pravdivě. No, ale to je takový krutej svět. Je, no. Je. A chcete být jednou samostatná taková, ale investorka třeba? Zatím ne. Já jsem teď vlastně jsem 3 měsíce s tím novým fondem. Takže to chcete učit. Takže, myslím si, že ještě dost času pracovat s týmem. Hlavně já už tam teďko jsem jako partner vlastně, jako ten fond... určitým směrem taky vedeme vlastně spolu. Jo. No a co je takový hlavní zájem v Česku? Kromě tady, co jste říkala, to znamená software a cyber security. Aha. Jo. To je... Ale je to vyprodaný velký. Všechno. Avast je pryč. Avast je... No, ale máme další. Jsou jo. Další. Mm-hmm. Tak ono to má perspektivu, to je nekonečný, že jo. Mm. No a máte nějakou firmu úplně novou? Jako, že jste ji objevili vy? Jasně. Jo. No, tak my jsme vlastně v podstatě investujeme hodně úplně na tom začátku, takže častokrát jsme třeba první investoři. První investoři. Mm. No a kolik byste, my s Ondřejem tady chystáme něco. A, jo. No a kolik byste nám mohli dát tak na ten začátek? Je to něco mezi cyber security a... takovým softwarem jako pro muzikály a tak. No, zní to zajímavě. Ne, to je, to, jako takhle, já nevím, jestli to vyjde, jo. Jo, no. Ale kolik bychom jak mohli jako čekat, že bychom dostali na tu... Vaši... A co přesně je to za... To teď je jedno, počkej. A ti pak řeknu, kolik. Dobře. Ne, ale kolik bychom jak mohli dostat na ten začátek, no? Na začátek, no. Tak záleží, jako kolik musíte mít nějaký business plán na to. O to vám můžu říct z hlavy, no. Jo? No, tak teď nemáme nic, ale rádi bychom jako sehnali nějaký prachy. A my uděláme takový software, který bude vytvářet vlastně kontrolní program jednak na plagiátorství v muzikálech, to znamená, když někdo používá vaši melodii nedovoleně, ať už v kopírování písniček, nebo postav, nebo tak dále. To je hodně rozšířený vývoj, to vlastně nevím. Už by tady nevznikl žádný muzikál, ale... To je právě ten problém. No, říká, to neříkejte, že by tady nevznikl žádný muzikál. No, pak budeme brát prachy za to, že nedáme do toho programu, rozumíš? No, ale takový program, který by tohle to hlídal, který vlastně, jako máte ty antiplagiarismy, ty různý softwary, že tam dáte diplomku a vyjede vám. No, tak my bychom to udělali v oblasti toho muzikálu, ale to jak v té hudební oblasti, tak v tom oblasti dramatický, tak ale i v oblasti právě takový oblasti, který bychom ještě našli. Jo. A potřebovali bychom na začátek na ty rešerše a na ten průzkum, protože my vyjdeme z těch programů jiných, tak potřebujeme nějaký prachy na ten výzkum, že jo? Pak si udělat takovou koncepci, jaký je ten nárok toho softwaru na tu kontrolu, protože je to přece jenom hudební, jo? Tak to znáte to. A tam bychom vyšli z toho, že Google to má docela dobrý, tak my bychom si možná trošku našli spolupráci s Google. Tak potřebovali jsme, já nevím, 10 milionů na ten začátek. Jo, 10 milionů. Korun. Korun. Klid, jako. Korun, dobře. Jsem viděl, že jste se lekla, ne, korun. Korun. Na ten rozjezd. Nejste první, takový už jsou. No to mě je jedno, kolikátý jsme, ale jako bychom měli šanci, jako. Takový už jsou. Jsou, no. Něco takového vzniká. To vzniká, přesně. Jako na plagiátorství muzikálu. Teď tě neprozrazuj tady, jak o tom nevíš nic. Vzniká, no. Cože? Vzniká to. No.
vzniká to. už jsem viděla pár takových. Sakra, tak to musím přepsat to, ale páně. Proč myslíš, že se na to ptám? Ne, tak 10 milionů bychom potřebovali na 2 roky, jako na tu první fázi. Mm-hmm. A máte tým? Tým máme, no, my jsme 2. To je tým, to je dobrý tým. A kde ale ten druhý? Jako jeden lepší než druhý. Jeden lepší než druhý. My si sepíšeme business plán. Ano, sepíšete si business plán, uděláte si nějakou prezentaci. Prezentaci chcete, jo. Trošku si ještě musíte dopilovat, můžeme trošku potrénovat tady ten pitch. A potom vlastně oslovíte ty investory. No ne, my by se oslovili než vás. Jako. Jo, no. A nějaký produkt už máte, jako že už máte třeba něco udělanýho, postavenýho? Ne. To zní divně, ta otázka, ale... Co máme my, když si půjčujeme prachy na začátek? Tak jako, co máme my? No, máme čepici a takovýhle věci, no. Tak já bych čekala jako trošku, že už máte aspoň něco jako nějaký prototyp. No tak to něco sprašíme těsně předtím, než půjdeme na tu prezentaci, že jo? Ale tak my neděláme jenom tohle, my se věnujeme ještě každý něčemu jinému. Ale to pak, až přijdeme s tou prezentací, ty prezentace bývají všechny na jedno brdo, ale ty všechny slibujou hory doly a pak víte, jak to dopadá. Jo, no, a všichni nám ukazují grafek, jak to letí nahoru a jak všichni toužejí potom tenhle software chci a takový. No a pak, když na to dojde, tak takhle, no. Ale tak to vám taky uděláme prezentaci. My uděláme zábavně, Ondřej na tom moc dobré. Jo. No, to je vlastně jediný, co on na tom projektu bude dělat. A tým máme dobrý, bude tam bolo. A kde ten druhej? Do toho projektu. Vás až na německou verzi. Potom. Abych jako z toho nevyšla zkrátka. Nebojte se. A jakou byste si představoval valuaci? Valuaci? Mm-hmm. Kolik procent bychom za to mohli dostat? Jako podílu, myslíte? Mm-hmm. No, záleží, jak často budete dávat těch 10 milionů. Protože... To takhle jednou měsíčně. Ale jo, ne, pak. My vám můžeme dát valuaci jako dobrou. Jo. Tak nejsme kurvy. A... Takže podívejte, my bychom vám dali klidně i 30%. To není špatný. No. Mm. Tak si plácnem. Co, ani. No. Takhle jednoduchý to je. No. A je to. A s touhle show budeme končit. Karolína Mrozková! A dámy a pánové, teďko poprosím Ondřeje Brzo Bohatýho, aby nám tady zaspíval písničku. Zaspívám rád. Dnes si sa konečne usmiala úsmevom tých, čo všetko chápu. A rušia zemskú príťažlivosť tak ako lift boy z mrakodrapu. Za oknom ticho smial sa svet farbami, čo ctia starú školu a všetky vrany odlietali. Biznis striedol až niekam k polu. Stačilo vlastne celkom málo. Smel, čo prišiel hamblivo a z kostolných veží odbíjalo. Neskoro na smrť a presne na život. Dnes si sa konečne usmiala úsmevom tých, čo všetko vedia. O slovách, čo sa drali na svet.
no nikdy som ich nepovedal. A teraz ich hovoríš miesto mňa. Nenechám ťa v tom teda samú. Prekričím všetky roky ticha úsmevom hodným Dalaj Lámu. Stačilo vlastne celkom málo úsmevu, čo prišiel hamlivo. Z kostolných veží opíjalo skoro na smrť, presne na život. Stačilo vlastne celkom málo úsmev, čo prišiel hamlivo. Z kostolných veží odbíjalo neskoro na smrť, presne na život. Neskoro na smrť, presne na život.